a start. Cena hejtmana Libereckého kraje, rovina třetí kategorie, 2400 metrů startovaná, vyrantovaný okamžitě, spolufavorit Cíp a Jan Werner přichází na špici a bez box Jaromír Šapářů přepouští první místo, takže do prvního bloku nabíhá jako první Cíp, na druhém místě s velkým odstupem bez box, třetí je účastnice jarní ceny Klisen Lorry, čtvrté místo aktuálně pro Jana Ráju a Fabriana a poměrně roztažené pole Cielko Wander na páté pozici. Tréninková kolegyně debitantka Kafia na vzdálené šesté příčce, naopak nikam zatím nepospíchá dvojice Lord Beckery a Mills Finest, která okupuje poslední dvě příčky. Koni nabíhají poprvé, ale nikoli naposled tomto dostiu do kopce. Stále ještě poměrně dlouhá cesta domů Cíp, kterému se loni i letos velmi dařilo. Loni z pěti startů dvakrát zvítězil, teď nastupuje pátému startu, jedno vítězství už na kontě má, z dubna z Karlových Varů. Odskakoval samozřejmě v pozici spolufavorita, na druhé pozici za Cípem Best Box, třetí Lorry, smulovatá Klisna, dcera Limontky, sedle Lorry, svěřenky Josefa Váni je Kateřina Lubučková, zvenčí Jan Rája se snaží polepšit pozici v sedle Fabriana na Pajelského odchovance a letošně dvojnásobný vítěz z dalšího potlesku na páté místo směřuje Jiřina Andrésová, Cielko Wander, je tam také usazená už konečně Kafia a na posledním místě Mills Finest a Lord Beckery korigovali se vstupní manko a teď do úvodního bloku po druhé nabíhá kompaktní pole. Teď se rozestupy snižují, ale uvidíme, jak soupeři zareagují na postupné zrychlování, které se dá očekávat od Jana Wernera a vedoucího Cípa. Cíp ale bez boxe dotahuje na dosavadní lídra a Jan Rája na začátku proti rovině, to je jeho oblíbené místo tady v Mimoni, za velkou toku a Fabrián se posouvá na velmi blízkou třetí pozici, už je v akci vyčík. Lorry se přibližuje, také Cielko Wander a Kafia, dvojce stáje, jenom plus je dobře v kontaktu. Lord Beckery s mírným odstupem na poslední místo. Mimo kontakt odpadla Mills Finest. Kon je naposledy v tomto dostiu v obloku před cílovou rovinou. Zatím ale Cíp odolává a hájí svou vedoucí příčku. Cíp o délku, za ním už je to Cielko Wander s Jiřinou Andrésovou a Jan Rája na blízké třetí pozici s Fabrianem. Dále na čtvrtém místě je, zdá se, bez boka zvenčí to Lorry, vyrovnaný souboj pěti koní rotované příčky, na distanci rolává Cíp, ale Fabrián a zvenčí zejména Cielko Wander se rozbíjá, také Lorry se zde dostává do rytmu a také debitující Kafia, ale Cíp to zejmě uhájí, Cíp je do Cielko Wander, Cíp těsně před Cielko Wander, Cíp vítězí, Cíp první, druhá Cielko Wander, stáví do těch vatky, podání jenom plus, kompletuje na třetí místě Kafia a na čtvrté místě zejmě Fabrián před best boxem.